Ahoj dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze hry Soviet Republic. Máme za sebou livestream, během kterého jsme pár práce udělali a já jsem to dal zase trošku dohromady po streamu. No a budeme pokračovat, takže si řekneme, co se aktuálně děje, co aktuálně v létě roku 76 na mé mapě probíhá, kde potřebuji trošičku zlepšit celou situaci, kde naopak jsem na tom velice dobře a tak dále. Takže tady můžeme vidět kolonu liasek vlastně s asfaltem, sklápěček naložené asfaltem, které tady čekají na stavbu této poměrně dlouhé asfaltky. Možná z toho pak udělám třeba i dálnici, že udělám dva pruhy, i když na druhou stranu tahle ta silnice bude spíš jenom spojovačka pro nějaké stavební stroje, stavební firmy, jinak ji víceméně asi využívat vůbec nebudu. Takže vidíme, že zde máme nějakých 3009 dní. Mě by zajímalo, kolik budeme mít třeba na konci dnešní epizody. Jo, opravdu vidíte, že aktuálně tam je teda jeden finisher a k tomu 18 liazek s asfaltem. Tak, takže to probíhá zde. Nadále zde probíhá stavba tohoto velkého skladiště, což je také dobrá zpráva. Vidíte, že chybí elektronické součástky, ale pro mě už to není problém, že chybí elektronické součástky. Za chvilku ukážu proč. Proč tady tahnu tu silnici do nikam? Tady bude vlastně další sídliště, plánuju, protože tady je velká uhelná oblast, velké ložisko uhlí, takže tady začnu těžbu a budu zásobovat vlastně teplárny, průmysl, případně nějakou elektrárnu. Tak, tady v této oblasti máme vlastně chemický průmysl. Máme tady chemičky, máme tady továrnu na plasty. No, vidíte, že prostě tady aktuálně jedou 4 chemičky. Továrna na plasty zatím jenom jedna a stejně ji úplně nestíhám zásobovat, jo, s těma čtyřma chemičkama. Takže ono, samozřejmě vidíte, 10 tun chemikálií při maximální produkci. No a tady při maximální produkci dám půl tuny chemikálie, to znamená, abych, když bych jel na 100% všude, tak bych potřeboval 20 chemiček, abych utáhl tuhle tu fabriku na plasty. A nehledě na to, že ty chemikálie já nadále potřebuji ještě i tady na výrobu látek, a potřebuju chemikálie i vlastně na výrobu elektronických součástek, to znamená, že část chemikálií tady rovnou jde do cisterny a odjíždí vlastně na jih tam do té průmyslové oblasti, kterou zde máme. Tak, než se dostanu ke strojní průmyslové oblasti, tak se ještě podíváme na hasičský sbor, kde máme hasičárny. Tady 12 lidí, 2 vozidla. To je dobrý, ale možná přemýšlím nad tím, že bych v rámci prevence a v rámci doporučení bezpečáka práce postavil hasičárnu ještě i někde tady v této oblasti. Jenom teď aktuálně úplně nevím, kam jí tady nacpu. Protože zase, jo, poměrně drahý průmysl, poměrně drahý skladiště. Když bych měl skladiště plný a schořilo to, tak to by asi pojišťovna nebyla ráda. Tak, a vejde se mi sem? Super, mně se vejde stanice hasičů zde, nebo požární stanice se mi vejde zde. 3 auta. Tahlensta. To by mohla být větší, nebo tuhlenstu. Tuhlenstu sem dáme. Ta vypadá taky dobře, super, a vidíte, že má i zajímavě udělaný nebo zajímavě rozložený chodníky, což aktuálně potřebuji, aby mi tam chodili lidé z té zastávky. Jinak tahle ta zastávka je poměrně prťavá, ale ono mi to aktuálně nevadí, on sem zase takový provoz autobusů není a už mám postavenou ještě jednu, už mám vlastně postavenou tady ještě jednu zastávku, na kterou budu některé ty autobusy přesměrovávat, aby zase chodili do těchhle z těch 3 chemiček a tuhle tu nechám na tyhle z ty 3 fabriky. Takže já teď aktuálně musím tedy začít tady stavět takhle. Začneme stavět cestu a potom stanici pro hasiče. Rovnou tady udělám i chodník, ten bych mohl udělat takhle. Tak jo, prostě je důležité, to něco hoří, ne, to jenom svítí, je důležité mít u těch průmyslových oblastí opravdu požární stanice, u sídliště, no tak tam není o čem, jo, tam možná přemýšlím, že bych ještě z druhé strany postavil, že bych tady v této oblasti možná postavil ještě jednu stanici požární a asi to rovnou uděláme. Tady k tuhle tu velkou,
Vejde se mi tam, nevejde se mi tam. Tak kde bychom ji postavili? Tak ji můžeme postavit tady takhle, ne? Můžeme ji postavit zde. Ať tady máme opravdu ještě jednu poměrně velkou, ale to vůbec nevadí, požární stanici. Ať opravdu mám ošetřený, jo, to je asi stejná, nebo není, vypadá, že jo, že to bude stejná. Takže ať máme opravdu ošetřenou bezpečnost na sídlišti, jo, může být více požárů najednou nebo něco takového. Takže určitě tady bych postavil ještě jednu požární stanici takhle. A tím zase tady udělal nebo zajistil tenhle ten cíp. Tady mám sice požární stanici, ale přece jenom více stanic je vždycky lepší. Takže tady dáme zase nějaký základy, pokládka asfaltu, bagry. Tak, to by mohlo stačit. Do budovy 120 lidí, tak já to aktuálně stahnu třeba na nějakých těch 60. A uvidíme, jak to bude ta stavba probíhat rychle. Tak, já můžu pustit hru. Tady aktuálně vidíte... Tak, super. Tady aktuálně vidíte, že jsem dostavil čerpací stanici. Je to z toho důvodu, že se mi tu točí tři motoráky. A oni jsou schopní pro tu naftu jezdit prostě bůh ví kam, třeba sem. A celý mi to tu zablokovat. Z toho důvodu jsem jim rovnou na trati postavil čerpací stanici, aby mohli pro tu naftu jezdit přímo sem. Jo, tři motoráky, 63 lidí vezou, točí se tu opravdu ve třech. 12 lidí. Tady mám... Aktuálně 80 lidí v továrně na strojní součástky, 62 lidí v továrně na elektronické součástky a 19 požárníků. Takže tady je lidí zatím dost. Nikam jinam se aktuálně nedostanou, jo, protože aktuálně tu ještě nefunguje vlastně linka městské dopravy, takže aktuálně opravdu jenom tyhle ty tři budovy, které jsou připojené pomocí chodníků. Tady mi finišuje také stavba automobilky, vidíte, 694 dní, chtěl by to sem navést nějakou ocel. Takže uvidíme, jak jsme na tom s ocelí. Tady probíhá výstavba benzínky, výstavba hlavní tečny, nebo hlavní spojnice tady s tou obytnou oblastí a strojním průmyslem. Tahle ta štěrková cesta, jak už jsem říkal, spíše manipulační cesta pro výstavby. Tak, jak jsme na tom s tou ocelí? Tady nějaká ocel je na skladě a tady? Tady nemáme žádnou ocel, proto mi tam ta stavba teď trošku vázne, té automobilky. Takže se koukneme, jestli tady někde něco je. Tak, tady je 61 tun oceli, takže to rovnou pošleme sem. Tohle si to smažu. Já ocel přestanu ocel aktuálně prodávat. Tak, jeď. Přestanu ocel prodávat, protože já ji potřebuju vlastně kromě toho, abych ji měl v tom skladu stavebního materiálu, tak ji potřebuju mít i zde. Jo, tady vidíte, že 25 tun oceli a to jsem ještě nezačal vyrábět auta. Takže já aktuálně ocel přestanu prodávat, přestanu vyvážet na hranice. Můžu potom, až se mi to zase trošičku rozjede lépe, tak určitě můžu pokračovat. Můžu pak s prodejem vlastně zase pokračovat. A na druhou stranu, když se podíváte, jak tento rok už mám půl milionu, teda půl milionu, 5 milionů, minulý rok 7 milionů, takže jakoby jsem na tom hodně dobře finančně, jo? Nemůžu si stěžovat. Tak, tady probíhá stavba skladiště, stavba automobilky, stavba autobusové zastávky, tady stavba benzínky, stavba silnic, takže tady to všechno krásně probíhá. Než sem začnu navážet lidi, tak je určitě důležité udělat i chodníky. Takže jak tady ty chodníky natáháme? Takže já bych určitě tady odsud tahnul chodník sem a odsud ho potom následně, ne, to už je blbý, takže odsud ze zastávky sem, udělá se tam pěkně přechod. Tak a odsud bych ho tahnul takhle, to je ono, tak, takže z této zastávky budu chodit vlastně do elektronických součástek nebo do výroby elektronických součástek, z této zastávky do výroby elektroniky a do automobilky, tady můžeme udělat víc vstupů, i když to víceméně nemá vliv.
Tak a z této zastávky budou chodit, to uděláme takhle, takhle, z této zastávky budou chodit tady kdo závodu na výrobu mechanických součástek. Super. Z této zastávky nebudou vlastně chodit nikam, i když budeme mít přesměrovaný třeba do požární stanice, nebo případně i sem, kdyby nepřijel autobus, tak aby mi měli kam jít, ale jinak jakoby primárně nikam chodit nebudou. Já si to přejmenuju, takže tohle to máme jako tovární a je to elektronické komponenty, abych pak věděl, která zastávka je která. Tohle to si přejmenujeme jako tovární a strojní součástky. Tak a tuhle tu si přejmenujeme jako tovární automobilka. Tak. Takže takhle máme pojmenované zastávky. A tuhle tu si pojmenujeme ještě jako tovární vlak. Tovární vlaková stanice bus. Super. Tak, jinak tady vidíte, že se právě slavnostně otevřela asfaltka, takže už mi tady provoz bude jezdit teď, nebo budou auta lítat tudy, což je zase poměrně velké zrychlení celého procesu. Tak, a tohle to si můžeme pojmenovat jako tovární vlaková zastávka. Takže jo, takže paráda, už bychom měli mít i nějakou ocel, ne? Jo, už jsem přivez první ocel, takže věřím, že potom se i tady dají stroje do pohybu a začnou navážet ocel na výstavbu tady té automobilky a tak dále. Tak, dalších 106 pracovníků veze tenhle ten vláček. No to ani nevím, jestli jsem narvu, ale jo, narvu, semka se jich vejde několik a semka se ještě taky vejdou někteří. Takže 106 pracovníků, tady jich máme 140, ale chybí tu ten ocel, no, nebo chybí tu ta ocel. Ale ve chvíli, kdy tam navezou ocel, tak to bude poměrně svižně, bych řekl. Tak, tady už asi nemá cenu stavět další paneláky. Dodělám tenhle ten cíp a myslím si, že tohle to sídliště bude dokončený. Aktuálně opravdu lidí hodně. Tady můžeme třeba zvýšit i trošku počet pracovníků v nemocnicích, ale jinak si myslím, že všechno dostačující. 81 nezaměstnaných, to není nic, ale 82 dospělých žijících s rodičema, to už je docela velký číslo. Jak jsme na tom? Tady 141, to je skoro plný panelák, tady 51, 39, takže tady je místo, takže já zase vystěhuju. Tenhle ten panelák vystěhuju a přestěhuju ho. Co půjde sem? Tak, super. Potom co? Potom tenhle ten panelák bych vystěhoval a kam půjde přesměrovat? Sem třeba. Tak, super. No a tady k ti by také za chvilku... Tady postavím nové paneláky a potom začnou dobíhat. Jinak vidíte, že mám 3300 vysokoškoláků. Jo, takže jakoby s doktorama, učitelama problém aktuálně není, nebyl a asi ani nebude. Tak, já si tady dám jenom 2 kilometry. Tady je to v pohodě, tady žádní 21 plus žijící s rodičema nejsou. Takže zase dopustíme, ono samozřejmě tohle číslo stále narůstá. Jo, takže to je trošku problém, že opravdu to stále bude narůstat. Mě jenom zajímá, jestli ti to, jo pozor, ti nedojdou tady na tu zastávku. A dojdou třeba na tu vlakovou zastávku odsud. Taky ne. Takže já musím rozpohybovat ještě tuhle tu autobusovou zastávku. Takže dáme čekat pracovníky, uděláme linku odsud, ne, špatné tlačítko, odsud sem, uložíme linku si pojmenujeme jako nové sídliště. A co to bude? Nějaký východ bus? Nebo MHD jich bus? Už bych měl vědět. Tak, uložíme. Tuhle tu zastávku přejmenujeme jako nové sídliště u obchodního centra.
máme překlep, ale tak to je jedno, obchodního centra. A tuhle tu zastávku přejmenujeme jako nové sídliště, vlaková stanice Jih. Tak, no a koupíme nějaké autobusy. Kde máme depo? Depo mám tady, ono možná by to chtělo pak koupit třeba i blíž ještě nějaké depo. Tak jaké stroje tam koupíme? Teď otázka, jestli koupit až pomalejší, ale s větší kapacitou. By to chtělo, abych rád jakoby nějaký autobus, který je větší a má větší kapacitu. Nebo je rychlejší a má větší kapacitu. A tenhle ten jezdí sice 67, uveze 110, ale to je málo. 75, 75, 60, 60, 80, 63, 100, ale jenom 45. Takže pro mě asi bude nejlepší tady tenhle ten. Takže ty já tři koupím a rovnou přiřadím linku. Takže nové sídliště a teď jak jsme to pojmenovali. Nové sídliště MHD je jich tady. No ne, ale to není ono, protože tam už teď je jich 6. Jak jsem si to pojmenoval? No jo. No jo. A kdybych si pamatoval, jak jsem před 5 minutama pojmenoval tu linku. Tak, vlastní linky. Tady MHD jejich bus. Už to vidím. A ono, dokud tam není přidaný vlastně, není přidaný stroj, tak ono se to nedá mezi ty cestující, protože ono si to jakoby nebere, že tam jezdí cestující, takže to musíte najít. Tak, a teď už by to mělo být i v cestujících. Jo. Takže ty můžeš vyrazit. Tobě přiřadíme také linku. Také můžeš vyrazit. A tobě přiřadíme taktéž linku. A také můžeš vyrazit. Takže budou se mi tu točit tedy tři autobusy. A budou odvážet pracovníky. A já ještě semka přidělím. Jo, oni tady mají přiděleno, kam případně mají chodit do práce, takže to by mělo být v pohodě. Tady taky. Tak, takže sem budeme vozit pracovníky, což je zase dobrá zpráva. Tady stále chybí 12 tun oceli. Já koukám, žádná ocel nikde na cestě. Tady vezou jenom na chodníky materiál. Předpokládám, že tady už je to všechno rozebraný. Není, ještě tu nějaká ocel zbyla. Takže to vypadá, že už ji někde vezou, takže automobilku dokončíme. Tak, plus tady stavíme vlastně benzínovou stanici. A ještě přemýšlím, že bych tu možná postavil někde depo automobilový, abych nemusel případně autobusy a další stroje, které tady budu používat, posílat přes celou mapu, i když ono je to asi jedno, ono to depo, to je stejně jenom na to tamto auto koupit a přejet s ním. Tak, mi se tady zastavila veškerá výroba, protože došla ocel. Takže já tam pošlu tady těhle z těch 41 tun. Jo, bohužel prostě ocel bude aktuálně velký problém. Takže pro mě bude opravdu hodně důležité co nejdříve dodělat tady tu spojnici a co nejdříve začít těžit uhlí ve velkým a rozjet ve velkým i výrobu oceli. Prostě nahnat tam více lidí než 130, prostě mít tam třeba 300-400 lidí. Jo, opravdu z této oblasti, případně tady ještě dodělat na této straně nějaké baráčky a opravdu všechno hnát potom do té ocelárny. Jinak tady si myslím, že jsou spokojení 80 nezaměstnaných, tak to je jako při 8,2 tisíc pracovních občanů nebo pracovníků, občanů v produktivním věku. Si myslím, že je to super číslo. No, to je 10, ne, ani ne, 1% nezaměstnanosti, což je super. Podle mě teda velice dobré číslo, uvidíme, jak to bude dál. Tak, tady potřebujeme postavit ještě, tam chybí nějaká cesta někde, jo, tady chybí cesta, takže tam chvilku ještě počkáme, než dokončí cestu. Tak, tady chybí taky dokončit cestu, ale ta už za chvilku bude hotová. Teď aktuálně tady nemáme moc lidí.
evidentně autobusy, kteří navážejí pracovníky, tak jsem úplně nepřijeli. A nebo druhá možnost je, že mi začali běhat sem na tu stavbu, i když to úplně pravda není. Tak, tady potřebujeme valníky, cihly, desky, ocel. Jasně. Jo, už zase najíždějí lidi, 45 dalších pracovníků. Tady se taky točí poměrně hodně autobusů, jo, tady vidíte 92, 82, 45, 45, ale to je až moc, jo. To je tady ani ne to. To je tady ani nezaměstnám. Tolik já jich tady ani nezaměstnám, aha. I když tady se jich vejde stovka, já případně ještě odsud je pošlu taky třeba na tuhle tu stavbu a třeba i sem. Takže oni by se tady měli by se tady rozutéct po všech těch fabrikách a měl bych mít všude plno. Semka, základy, valníky, jasně. Jo, takže tady by to teď by to tu mělo být v pohodě a mělo by být opravdu všude plno. I v těch budovách, kde aktuálně úplně lidi nepotřebuju, když to tak řekneme, no. Jo, ale pro mě je důležitý, aby mi neodjeli zpátky, aby prostě pracovali. Takže chemičky ty pojedou teď všechny na plný výkon, což je určitě super, i když stejně to nestačí, jak jsme si ukazovali, tak ani 4 chemičky, které pojedou prostě na plný výkon, tak nestačí k tomu. Tady můžeme ubrat. Tak to vádna na plast přidat, tak nestačí na to, aby prostě jsem obhospodařil celou tuhle tu továrnu na plast, jo. Nestačí to k tomu prostě. Tak, takže super, tady se navezlo opravdu velké množství pracovníků, což je dobrá zpráva. A navážím je vlastně tady z této zastávky, kde vidíte, že čeká poměrně dost lidí. Ale to se nedá nic dělat. Tak, tenhle ten zase veme 2,80. Tady jsme na tom jak? Tady nečeká nikdo. A jinak tady ty továrny víceméně fungují. Tak, 44 tun chemikálí, 130 tun látek, jenom 125 tun jídla. Takže tady opravdu trošičku to bude chtít přidat i na jídle, protože to mi touhle s tou rychlostí velice, velice rychle dojde. Tady oni ho naváží vysokozdvižnýma vozíkama, když tady by podle mě byla možná rychlejší tahle ta cesta. Takže to já tady spíš... Tak, a tohle to je která? Ne. Tak. Mě teď jde o to, která z nich je která. Takže ta druhá. Takže tady jídlo nenakládejte. A to samý vy. Tak, tohle je která? Ne. Tohle je která? Ne, to nechci. Jo, to je tahle. Takže tam taky jídlo nenakládáte. A aby tady odsud samozřejmě to jídlo šlo, by mělo jít přímou linkou přes tuhle distribuční spojku. A v tu chvíli by to mělo ulehčit tady k těm vysokozdvižným vozíkům. Každopádně, jak jsem říkal, tady k tomu vlastně potravinářskému průmyslu a masokombináty a výroba masa nebo výroba vlastně potravin, na to se chci zaměřit, na to se chci nyní podívat, chci opravdu začít v trošku větší míře produkovat jídlo, protože jinak to neutahnu. Jo, když si vezmete, že chci stavět ještě jedno sídliště, tady je sice 370 tun jídla, takže jakoby zásoby mám, nejedu úplně na doraz. No ale stejně i přesto prostě ty zásoby. Tak, akorát je tady ještě u té linky musím udělat jednu důležitou změnu. A to, aby tady nenakládal. Aby tam jenom vystoupil a tady vlastně bral zejména pracovníky. Jo, oni mi jinak odsud budou odvážet ty lidi sem, no ale tady odsud jako oni úplně nemají kam běhat pracovat, jo. Takže z toho důvodu to také být nemůže. Potřebuji si ošéfovat, aby mi tady ty lidi jenom vykládali. Nenakládali. Tak, takže tady mi jede stavební drezina. Nevím proč couvá v protisměru.
Nebo on necouvá vlastně v protisměru, jede v dobrém směru. Tak, super, tady nějaká ocel. Furt ne, to jsem ještě nedojel. A nebo už ji zase všechno spotřebovali. Kam jel? S tou ocelí. Teď nevím, kde ho s tou ocelí mám. Jinak tady můžete vidět, že se začínají vytvářet poměrně dlouhé kolony u hranic. No, takže tady opravdu se to aktuálně začíná trošku štosovat na hranice. No a s tím já nic neudělám, protože opravdu, jak jsme se dívali i na live streamu, já nemám na východ lepší přípojku, jo. Nemám přípojku, která by měla třeba tři kole nebo něco takového. No a aktuálně máme již postavenou automobilku. Takže můžeme začít vlastně vyrábět auta. Jo, takže automobilka je dokončená. Takže začneme vyrábět svoje první vlastní automobily. Tedy až za chvilku, až tady dokončíme chodníky, které se staví, které má vlastně přiřadíme. Nepřiřadíme, ono to tady nevezme, tak musíme sem. Nebo semka teda. Aha, takže já asi nemůžu nikomu přiřadit, ono to nevezme ani přesto, ani přesto, no tak já je budu muset postavit, investovat do chodníků. Ono, že to přes tu zastávku, tak je to nepřijímá. No a to mě napadá. Jo, tady by tenhle jsem by to ale postavit měl. Jo, ten postavit jde. Takže chodníky pad a mat. Tenhle jsem by měl taky postavit, takže chodníky pad a mat. Tak, a tady tenhle ten, to už se staví. Jo, a semka se dostanou auta takhle zleva. Takže jediný problém, který by aktuálně mohl hrozit, je požár této budovy. Tak tam já, když se kouknem, jak jsou tam silnice. Tak tam já bych také natáhl teda asfaltku. Aby mi tam nedošlo vlastně k požáru. Protože to je jediná budova, kam se mi aktuálně nedostanou hasiči po chodníku, protože předpokládám, že oni přes to nástupiště tady neprojedou. Když tam neprojede stavební firma, když tam neprojedou stavební stroje, tak by tam neprojeli ani hasiči. Jinak k ostatním budovám oni se dostanou, oni by se tam měli dostat k ostatním budovám po chodníku, jo, případně požárníci. Takže já dám stavit jenom tohle co. Tak, pokládka... asfaltu, teď jsem úplně slepej, tady. Navíc tady vlastně budu vyrábět elektroniku, kterou můžu i pomocí aut potom převážet do nějakých skladů. Tak, tenhle ten vlak pošlu pro látky. A ne, stop. Co dělám? Proč odsud odvážím? To jsem nechtěl. Tak. Teď jsem tam blbě, takže já ho otočím. Věřím, že to teď zase všechno vyloží, doufám teda, že to všechno zase vyloží. Nebo nevyloží? Jo, vyloží. A ne, tak ještě všechno potřebuji vyložit, nejenom látky, tak ještě jednou tě otočím, chlape. Jo, já jsem tady k omylem prostě mu zaškrt to naložit a on vlastně tady naložil, což... je špatně, protože já nechci, aby tady nakládal, že jo. Já chci, aby tady v této, aby zde vykládal, protože bude navážet látky. No akorát, že teď už se mi sem nevrátí. Tak, jo, no. To nevadí, tak tady naloží látky a hold vrátí se. Vrátí se a tady bude vykládat všechno. Tak, takže jo, takže jak my to máme? Chodníky skoro dokončený. Takže ještě tenhle ten chodník. No a můžeme sem pustit první pracovníky. Můžeme tady udělat autobusovou linku. A samozřejmě ještě předtím potřebuji dokončit také čerpací stanici, aby autobusy, které zde budou jezdit, měly kam jezdit, měly kam vozit, nebo kam jezdit pro naftu. Což je také důležité. Tak, tady odsud zase poměrně velká...
skupina lidí. Tak, tady nějaký Kamaz mám, i když ten už vlastním, tak teď mě to upozornilo na nový typ vozidla, který já už dávno vlastním. S naftou jsem na tom dobře, bitumen, palivo, takže tam jako s palivem, tam by si to možná zasloužilo ještě jednu cisternu na odvoz, ale to už bych asi vůbec neutahl. Tak, tady k materiál na staveništi je, takže tady probíhá výstavba hasicí stanice nebo požární stanice. Tady chybí ocel, tak tady chybí pracovníci, takže sem nějaké pošleme, co sem dáme, třeba pracovníci max tady, to znamená velký počet pracovníků. Tady taky chybí, co chybí, pokládka asfaltu. Tak, jinak tady máme dostavený tuhle budovu, což je určitě super. Já totiž můžu v tuhle chvíli tady udělat tohle. Tak, kromě toho tady můžeme udělat ještě i křížení. Tak. Nějak tam musíme dát návěstidla, takže takhle. Takhle. Ne, to jsem nechtěl, to jsem kliknul špatnou kolej. Tak. Tak, tak. Ven. Takhle. Ven takhle a tady ještě dovnitř. Takhle co děláme návěstidla. Semka vlastně budu posílat vlak s ropou. Takže ten bude jezdit vlastně odsud, tady z těch oblastí rafinérek. Takže to znamená, že já bych tam ještě i tady potřeboval udělat, aby mi mohl zatočit doprava, což vlastně aktuálně nemám. Tak, ale kam to tady natáhnout? Tady už začíná být docela plno. Tak ne, já potřebuju tu druhou. Takhle. Takhle. Tak a odsud to spojit sem a odsud to spojit. Ne, tam mi to nevyjde. Takže jinak. Odsud udělat. Takhle. Odsud to udělat takhle. No i když tam zase. Ty spoje jsou pak takový hodně divoký, takže takhle. Takhle, to je to, co jsem chtěl. Tak a odsud to natáhnout. Sem. A odsud to natáhnout sem. Tak, dostavíme. No a zase si trošičku vyhrát s návěstidlama. Tak, takže tady dát obyčejný. Tady přepnout na tohle, tady taky. Tady dát obyčejný na výjezd. Tak, tady dát... Co? Tady dát spřažený. To samý. Semka, tak. Tady taky. No a ještě tady udělat. To znamená, tenhle ten, když pojede, tak semka dát tohle. Semka dát obyčejný. Semka dát obyčejný. Je, co já semka nemůžu umístit návěstidlo? Jsou ty koleje moc blízko sobě, ne? Nebo něco takového tady bude za problém, ne? A když mi bude... No, takže tady... Tady já ještě budu muset udělat to, že mám tady ty koleje moc na sobě nalepený. Takže tady já tohle to trošku opravím.
Tak. Takže takhle. Takhle. Tak a teď už by mi to tam mělo dovolit dát návěstidlo. Aspoň doufám. Jo, super. Tak a tady vlastně výjezd z tohoto kliky háku. A tady ještě vjezd do tohoto kliky háku. Tak a tady to možná ještě rozdělím na jeden úsek. Tak, takže takhle by to teoreticky mohlo fungovat. Takže já koupím dieselovou lokomotivu, kterou tam koupíme. Mohli bychom třeba tuhle. Jako peněz mám hodně, takže nemá cenu teď nějak tady řešit, jakou koupím lokomotivu. Nákladní vagony, takže něco na naftu. Takže když bych koupil třeba 2, 4, 6, 7 těchhle z těch. Super. A posílal je teda odsud. Tam budou nakládat. Budou čekat na naložení. A budou jezdit sem. A tam budou čekat na vyložení. Tak uvidíme, jestli to všechno bude fungovat. Mělo by. Já aktuálně tedy ještě tady naftu mám nějakou v tomto skladě, ale mohl bych sem pak přestat navážet naftu pomocí aut na dálku, což hlavně v zimě je neefektivní, a začít vlastně navážet naftu tady odsud. Tak, když jsme u zimy, sice máme léto, ale určitě to chci už dělat i přípravy na zimu, to znamená postavit tady v této oblasti nějaké technické služby, aby došlo v zimě vlastně k úklidu silnic. Tady mám jedny připravený, že jo, pokud se nepletu, jo. Takže semka nakoupíme. Pět vozidel. A zatím to asi uvidíme. Nechám na tuhle zimu jenom tyhle. Uvidím, jestli to bude nebo nebude stačit. Tak chemičky zase jedou prostě ve velkým. Tady vidíte, že hodnota tohoto vagónu, jednoho vagónu, je skoro 200 tisíc už. Tak, tady jídlo přibývá 106, nepřibývá, spíš úplně přesně naopak. Což není úplně taky dobrá zpráva. To znamená co? To znamená, že potřebuji dostávat víc lidí do těchto z těch fabrik. Takže, jak my to uděláme? My to uděláme tak, že... Co je tohle za zastávku? To je tahle. Jo, akorát, že my tam máme, že mají nakládat. Aha. Tady máme dát, že mají vyložit. A teď ne, tohle to nechci. Já to chci změnit u celé linky. Tak, to je co? Kdybych věděl, jak se ta linka jmenuje. Jak se jmenuje linka? No, ty nejezdíš linku, to by jsem přejmenoval. Od vlaku textilka. Od vlaku textilka, 8 autobusů. Tenhle ten teda k tomu musím vrátit, ten jsem vlastně od vlaku textilka. Tak a od vlaku textilka, tady nevím proč je, že má naložit, tady spíš vyložte. Každej třeba těch 49%. Jo a klidně vyložit, naložit, je to jedno. Tak, takže tím bych si měl zajistit vlastně dostatečný počet pracovníků v těchhle z těch dvou firmách. Případně i tady v Lihovaru, ale tak ten mě teď tak netrápí. Ale měl bych si zajistit právě dostatečný počet pracovníků. Protože tyhle autobusy jezdí poměrně naložený, nebo ne poměrně naložený, jo, ale vidíte, že jezdí naložený. Ty se pojď vrátit, vidíš, že ti tam přijel autobus, nebo přijel vlak, že tam naběhlo 66 lidí. Ty mu pojď pomoc. Takže já tím zvýším počet pracovníků v těchto závodech. Já se ještě kouknu, jestli nemáme ještě nějakou lepší budovu na výrobu jídla. Tak, automatická fabrika na výrobu jídla. 100 pracovníků. No, ale to už je docela kolos, ne? 40 tun denně, to bych asi neutahl zase. Tak, tady
Teďka někam narvu, nenarvu. Tak, továrna na plasty. Tak tu aktuálně nepotřebuju. Továrna na oblečení. Tak ty tady mám dvě, to taky nepotřebuju. Já bych opravdu spíš potřeboval továrnu na... Továrnu na nějaký potraviny. A mohl bych udělat skleníky, tam jsou spíš plodiny. A nemám dost chemikálí samozřejmě. Tahle ta fabrika, tenhle ten kolos, ten by byl docela zajímavý vyzkoušet, jo. Ale otázkou je, kdo to bude živit. Nebo kde to budu živit, kde to umístím, kam to postavím. Zkusit to udělat tady. Zkusit tady v tomhle místě. Postavit a jak ho tam postavit? Takhle. Takže tady zkusím také postavit tenhle ten kolos teda. Tak. Tak jo, takže zkusíme postavit tenhle ten kolos, zkusíme postavit tuhle tu ohromnou továrnu na potraviny. Myslím si, že bych potom mohl trošičku pomoct těm potravinám, abych jich tady bylo více. Abych vlastně měl jídlo pro lidi, jo, protože sice na skladě něco mám, tady na tom mezi skladě mám 384 tun, ale to je za chvilku pryč, když se podíváme na spotřebu, a to tu někde najdem, občanská vybavenost, tento rok, tak tisíc tun, vidíte, že za tenhle ten rok mi lidé snědli 1000 tun jídla. Jo, já mám 300, to znamená, a tenhle ten rok je půl roku, takže za čtvrt roku 500, to znamená na rok 2000 tun jídla na rok. No a to už je poměrně velké číslo. To už je poměrně velké číslo, jinak vidíte, že začínají sklizně, což já jsem si tady zase neošéfoval tím, že jsem nepřepnul pole do jiných závodů. Takže jsem málem přišel vožně. Samozřejmě mě tohle to nestačí, já budu potřebovat ještě další pole. Což samozřejmě je jasný, už jsem to říkal. Musím se k tomu taky nějak odhodlat to postavit. Naplánovat, opravdu vypnout hru, třeba nevím, v reálu na půl dne, nebo jako třeba na 5 hodin. A opravdu tady naplánovat ještě další JZD. A tady v této oblasti taky prostě naplánovat JZD, abych stíhal tohle to zásobovat, jo. Tak, takže jo, takže tady ta fabrika, tam si myslím, že začne růst. 80 strojních součástek, potom jsou tam nějaký elektrosoučástky, ale to už jsou věci, které mě vůbec netrápí v tuhle chvíli, protože jsou to věci, které mám. Jo, jsou to věci, které mám tady na skladě. Jo, vidíte, 71 a 628, já jenom teda nevím, kam tenhle ten odvez tu ocel, nebo respektive oni už ji asi zase všechno zpracovali. Tak, tady ještě tenhle ten chodník, tuhle tu silnici, chodník a můžeme to tady otevřít. Stejně nemám ocel, takže ono na druhou stranu. Těch aut stejně moc nevyrobím bez oceli. Tak, tady to vypadá jak. Jo, tyhle si tu stojí, čekají. Takže to funguje, to je tak, jak má být. A než se tenhle ten naloží a tady samozřejmě mám jako vrtů poměrně hodně a jedou na plný obrátky. Jo, a stejně to prostě nestíhám nakládat, takže možná tam dodělám ještě další vrty. Tak, 35. Tak, tenhle ten super, ten už jede tedy prázdný, takže ten navez ty látky, jede pro další látky. Takže co tady máme? Máme tu chemikálie, máme tu látky, máme tu elektronické součástky, strojní součástky, plasty. Jediné, co tu tedy teď aktuálně není, je ocel. Což je trochu blbý. Tak, no a my začneme vyrábět auta, nebo koupíme první licenci na výrobu aut. Já bych začal s výrobou osobních automobilů, abych mohl osobáky začít přepravovat, nebo začít vozit vlastně do zahraničí i automobily. Takže koupíme licenci. A když říkám osobní auto,
Tak samozřejmě začneme škodovkou. Budeme vyrábět škodovky. Já si myslím, že můžeme začít stovkou. Tady je jenom škoda, že nemám k tomu žádný mod na různé barvy a mít stejný, tak to nezačneme. Takže kterou škodovkou začneme? No my jich zase tolik mít nemůžeme, jo? Protože samozřejmě máme rok 76. Takže tady 120. Teď si mi uložila hra. Tady 120, tam se může měnit barva. Takže začneme 120. Takže koupíme za 32 tisíc, což je pakatel. Tak koupíme licenci na 120. Vybereme plán výroby a vybereme, že chci vyrobit 10. Takže 10, takže dám 9 plus tohle, co by mělo být 10. 10 modrých, 10 zelených, 10 žlutých, 10 červených. A to je všechno. Takže vyrobíme 40 těchto škodovek. Spotřeba materiálu na celou tuto výrobu není uvedena, ale můžeme si to jednoduše vypočítat. Když si vezmete, že jedno to vozidlo spotřebuje 4 nebo 1 desetinu od tun oceli, nebo 1 tunu de facto, ne 1 desetinu, 1 tunu, takže 40 tun oceli. Tamhle plasty, tak tam se dostaneme skoro k tuně, protože 10x je 3, takže 1,2 tuny. Látky, tam půl tuny, strojní součástky, 10,8 tun přibližně, elektronika zase přibližně tuna. Takže to všechno máme, kromě těch 40 tun oceli samozřejmě, to nemáme. No a nemáme zaměstnance, nemáme tady pracovníky, takže to také ještě budeme muset trošku pošéfovat, ale jak říkám, tam já čekám na to, až dostavím tuhle tu. Tak a proč sem nemůžu dát nic jiného? Nic jiného není v dosahu, nebo co to má být? Já tam chci dát třeba tady sklápěčky. Neexistuje. Jo, on je vlastně, jasně, už to chápu, on je jednosměrný. On je jednosměrný a nebo ta benzínka je jednosměrná a já tu nemám vlastně tuhle tu cestu, takže tam nemůžu zatím nic připojit. Takže asi první auta si dneska nevyrobíme. Ale to vůbec nevadí. Tak, tady k tohle to super, to roste, tam chybí nějaké cihly, desky, tak to není takový problém, toho mám hodně. Tady začíná růst i druhá továrna na plast, i když tu aktuálně stejně neuživím. Tak, chemička nebo chemikálie. Takže tady to všechno krásně roste. Tak, tady došlo k problému. Nevím, proč tady došlo k takovému problému. Jo, proč ten vlak prostě si vybere plnou kolej? Tohle to jsem ještě úplně nepochopil. Proč si ten vlak vybírá plnou kolej? A nejspíš já budu muset semka dát tohle to návěstidlo. A potom on si teoreticky už vybere prázdnou kolej. Mělo by to tak být, doufám. Tak a samozřejmě to samý já musím dát sem. Tak tenhle jste by měl zase převážet nějaký látky, jasně, paráda. Takže látek je tady hodně. No, problém, jak říkám, problém aktuálně je největší problém právě s jídlem. Jo, kterýho tu moc není a navíc ho stále odvážejí vlastně do toho velkého skladu, což nevadí, jo, já ho nepotřebuji mít tady, to jídlo, já ho potřebuji mít u občanů na zásobování, ale na druhou stranu už se to trošku rozjíždí, protože už sem chodí více lidí, takže by to snad mohlo být dobrý, no a jakmile postavíme tuhle tu fabriku, tak si myslím, že to bude v pohodě. Tady já mám aktuálně vlastně taky JZD, takže tady já můžu taky dokončit tyhle ty stavby. Tady vůbec nevím, proč to je zastavený, proč nestavím. Udělat tady vlastně pole a taky tady v této oblasti začít budovat vlastně JZD. No, takže aktuálně na závěr dnešního dílu bych to trošku shrnul, co mě teď tlačí, co musím udělat. Takže aktuálně potřebuju rozšířit JZD, rozšířit výrobu jídla, produkci potravin a produkci masa, dobytka. Takže to je tahle oblast, takže to je další následující třeba, nebudu říkat pětiletka, ale dvouletka. Dále bych rád tady udělal průzkum, jestli tu není někde ještě na ležiště ropy a to ložisko následně zase zasíťoval a začal s větší vlastně
těžbou ropy, abych měl rychleji naložené vlaky. A tady v této oblasti je to všechno v pohodě, tady dostavět chodníky, udělat autobusovou linku a můžu začít vyrábět první auta, uvidím, jak to budu stíhat. A připojit taky železnici pak někam. Tady dotáhnout tuhle tu asfaltku a rozjet vlastně výstavbu sídliště a výstavbu uhelných dolů, protože jak vidíte, tak skladiště mám postavený, no ale nemám vlastně tady víceméně výroba oceli jede hrozně, hrozně pomalinku. Jo, takže vidíte 42 tun oceli, zase můžu rovnou přesměrovat, vlastně do tohoto závodu. Tak, no a tady už můžu možná začít udělat linku autobusovou, ještě počkám na tu benzínku, aby mi odsud zase nejezdili tankovat na druhou stranu mapy. Jo, nejde o to, že by to bylo neekonomický, tak o to až tak moc nejde, jako nebo paliva, nafty mám hodně, takže v tom problém nevidím, ale problém by byl hlavně v tom, že by mi tady lidé stáli na zastávce, protože ten autobus by byl dlouho pryč. Takže tady já už tady potřebuji dostavit jenom tuhle tu silnici a tady tyhle ty dva úseky chodníků. Takže tam zase pošleme chodníky Padmat. Semka taky chodníky Padmat. Nebo chodníky Uhelná třeba, ať mají kluci konkurenci. Tak a tobě tady dám, ať naložíš vlaky, ať zase tady chvilku počkáš, protože látek tady je teď dost, já vlastně potřebuji jenom na auta, chemikálií dost, plastů dost, strojních elektronických součástek dost, takže jediné, co mi chybí, je ocel. Jediné, co mi chybí, je ocel, to už tady zase vezou, takže ten by měl najet teď na druhou kolej. Teď nevím, kam tenhle ten odjíždí. Jo, já tady musím udělat tohle. Takže já ho nedal, aby počkal na naložení. Jo, tím, že mu tady dám naložit vlaky, které tady samozřejmě nejsou. Jo, nebo můžu třeba dát ještě dobytek, to je jedno pro jistotu, jo. Tak on bude čekat na naložení dobytku, který nemůže naložit. A měl by stát na místě, akorát, že teď mi to samozřejmě nefunguje z toho důvodu, jak jsem... Tak, teď už se zasekne a bude. Jo, jak jsem ho dělal vlastně v tom provozu, tak on se pak trošku zasekává, ale teď už by měl zůstat stát a čekat na naložení. Tak, a teď bude stát, čekat na dobytek. Ten, jak říkám, já nemám, ale já ho nechci posílat zase pro látky, kterých mám hodně a spíš si látky nechám tady, abych mohl pokračovat s výrobou oblečení. Jo, látek, až tady bude třeba plno, tak ho sem zase můžu poslat, on zase nějakých x tun látek odveze. Tak koukám, že tady k tuhle tu benzínku nemám připojenou. Jak to, že nemáme připojenou benzínku? K naší distribuční síti. Benzíny Tom. Tak jedem, chlapci. Jedem. Já vám sem koupím ještě pomocníky. Tak, cisterny. Šup. Takže, já se s vámi pro dnešek pomalu rozloučím, vidíme, že se loučím při stavu 8363 pracovníků, 17 000 obyvatel celkově na mapě. Není to tolik, ale myslím si, že už se to rozjíždí. Tady koukám nějaký otazník, co se tu děje. Jo, no, ten chce navážet semka. Tak, ten chtěl navážet semka, ale tam se samozřejmě nedostane, protože není tahle jednosměrka. A nevím, jak to, že si to automaticky našel, jo. Takže toho jsme vypli. Tak, ten jede na zastávku, tady teď moc lidí nečeká, protože se tady motají stavaři. Tak, tady taky nikdo nečeká skoro, což je super. Tady je narváno, ale už se sem ženou. Už se sem žene tady k autobus, 135 lidí kapacita. Tady dobrý, no a ještě se koukneme na tu asfaltku, tam nám chyběly 3000 dní, aktuálně máme 1875 dní, takže vidíte, že ani ne půlku. Jo, že za těch 50 minut, za tu hodinku přibližně, jsme nedodělali ani půlku té asfaltky, takže to ještě nějakou dobu trvat bude. Myslím si, že v nějakém 77. teprve tady začnu tuhle tu oblast otvírat a více budovat. Tak jo, takže ode mě je to zatím všechno, mějte se pěkně,
Já se přihlásím s další epizodou, možná hned následující jakoby herní den, protože začneme vyrábět ty auta. Musíme sem navozit nějakou ocel a začneme vyrábět ty auta. Takže já dostavím benzínku tady a potom bych se přihlásil. Ono to zase bude vycházet někdy na to září toho roku 76. Takže zatím se mějte pěkně a ahoj.